Přízrak? Je to další jednotka Nightmareů? Není úplně. Myslím, že vypadají jako jeden z nich. Ale jsou to spíš zbraně než vojáci. Zbraň? Jsem zmatená. Vím jen, že přízraky měly být nějakým druhem vysoce romancené komerční jednotky. Mnohem lepší než jakýkoliv jiný. Ale stalo se něco, co Nightmare rozlobilo a zakázal jejich produkci. Takže byly znovu použity k jinému účelu. Jak to všechno víš? Zní to, jako bys pro ně pracoval. Odpověď je jednoduchá. Prozkoumal jsem mnoho opuštěných základen a představení Nightmareů. Nestarali se o to, aby vzali nebo zničili spoustu dat a zpráv. Tak jsem si to přečetl a dozvěděl jsem o nich více. Co dělají přízraky a jak je mohu porazit? To je to... Nemůžeš. V těchto tunelech jsou pravděpodobně stovky nebo tisíce jich. Jsou slepí, ale mají dokonalý sluch. Bez jakékoliv vědomí. Jejich jediným úkolem je zabít každého vetřelce, který dělá hluk. Nezáleží na tom jednotlivce, jsou to nightmaři nebo lidi. Ale dokážou rozpoznat zvuky mezi sebou, takže si nemyslím, že se proti sobě obrátí. Proto musíme být tiše. Musíme najít mapu těchto tunelů a pak uniknout nejbližším výjezdem. Mám ještě jednu věc, která se zde bude hodně. Vezmi si toto a připoj ho k hlasové schránce. Co je to? Komunikační zařízení, které nám umožňuje mluvit bez použití hlasu. Díky tomu nás přízraky neslyší. Ale aktivuj ho, až ti dám signál, protože je nestabilní. Pochází od správců a nebylo to určeno pro nás, takže to bude fungovat jen krátkou dobu. Jdeme, buď ostřežná. Mnoho lidí zde žilo. Velký počet civilistů, převzetě žen a dětí ukrývali v tunelech, aby unikli před Nightmarovy války. Nightmare si toho věděl. Umístil a aktivoval tisíce přízraků do téměř všech tunelů, kde se ukrývaly masy lidí. Nikdo nevěděl, jak s nimi bojovat. Byl to celý obrovský krvavý masakr. A lidé se už nemohli cítit bezpečně v žádném tunelu. To je děsivé. Říkal jsem ti, že neznáš můj svět. Jmenuje se Nightmarová válka. Nepochází z vojáků Nightmare. Lidé tak pojmenovali tuto válku kvůli tomu, čím prošli.